Pojďte se se mnou podívat do ženského kláštera v indické Himalaji. Pracujeme jako dobrovolníci na škole v údolí Spiti v severní Indii a dostali jsme od zakladatele školy, který je mnich, pozvání do místního ženského kláštera. What are you making? Tohle je hlavní modlitební místnost, která je ve většině buddhistických klášterů stejná. Vepředu máte oltář a po stranách sezení pro mnichy. Zakladatel naší školy, pan Taši, je jediný mnich v oblasti, který se začal na vlastní pěst věnovat sociální činnosti, je v tom úspěšný a dostal za to řadu mezinárodních ocenění. Poprosili jsme jednu z mnišek, jestli by nám nepřečetla kousek z knihy, které mají v klášteře uskladněné. Pan Taši se následně pokusil text přeložit, ale zjistil, že to spíš nejde a uzavřel to celé tím, že jsou to složité buddhistické myšlenky. Tak jsme rádi, že jsme je slyšeli aspoň v originále. How long have you been a nun? It's been more than 15 years. And what made you become a nun? Actually, when I became a nun, I was very small, so I don't have any special reason. In our village, working in home is very difficult, so I became a nun. Now I realize that to become a nun is one of the my best choice or decision. A na závěr návštěvy jsme dostali tradiční tibetské pohoštění a pan Taši dostal tradiční českou kraslici, geniální dárek od naší dobrovolnice Martiny. Skráčte. Okay.